Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa z hry Pokémon GO a máme tady druhý den čtvrté generace, jsou noví Pokémoni na raidech, noví Pokémoni ve vajíčkách a celkově už se jich ví víc, pojďme na to. Koukejte na to, hnedka tady, přímo na tomhle místě, tady mám Piplupa, kterýho jsme minule nemohli chytnout, prostě jsme ho nenašli, vůbec se nám neobjevoval, tak tady už poprvé je. A to ještě na chvilku zhodím, chci vám něco ukázat, dívejte na to. Takovejhle nearby, ale jsou tady jenom dva, i když se to zdá, jak kdyby jich tam bylo strašně moc. Těším se na dnešní chytání, protože to, co jsem viděl, co je za novinky, tak z toho mám fakt radost. Takže si určitě dneska všechny řekneme. A teďka hlavně teda jdeme chytnout Piplupa, je to první Piplup, takže mu dám takhle rásberku a vezmu ho ultrabolem. Oh. Boostlej teda není, takže na něj teďka momentálně není počasí. A tady ještě byl jeden Pokémon, u kterého jsem si ještě nezapamatoval jméno, takže se omlouvám. A já se tady budu snažit přejít, až projede to auto. Tak, Piplupa máme, paráda. Přejdem, registr do Pokédexu, nice, už tam máme všechny tři starter Pokémony. Takže Piplup už to doplnil a je tam. Ukaž a price, battling goes, ok. A teďka to odfajfknem a tady je, hele, dívejte na něj. To je nějaká ta beruška, nebo to něco s těma tykadlama. Kriketot, hustý. 165 CP. Tak pojď, ty jsi taky tady poprvé, teďka tak tě vezmem. Točenej na grade, doufám, že se nám chytne. I když jako je jich tady hodně kolem. A teďka jak je chytím, tak podle mě mi ten nearby se úplně změní. Nevím, jestli to bude takhle hnedka, nebo že by to třeba bylo až po restartu. Ale máme tady lidi další zápis do Pokédexu. Já se omlouvám, tady jezdí auta, takže asi bude trošku míň slyšet. Tady dolezu někam. Tak, battling goes taky, ale ten by si necháme. Já jsem Piplupa prodal? Teďka mi tak dochází, ne, schoval jsem si ho, dobrý, schoval jsem si ho, paráda. Tak, a dívejte na to. Úplně jiný nearby, hnedka, když prostě ta aplikace ví, že už ty Pokémony mám, tak mi je neukazuje úplně daleko ode mě. Teďka už vidím ty Pokéstopy, které jsou kousek ode mě, vždycky tady. Jeden přede mnou, druhý tam vlevo, další tam. Jo, už je to blízko, předtím se mi to fakt ukazovalo úplně jinak. Tak, tady ještě Swablu, čekneme, jestli není shiny. Není shiny, ale je novej shiny. Takže lidi, jdeme se někam přesunout na nějaký klidnější místo a jdeme si říct všechny ty novinky, které jsou. Je to mazec. Tak jo lidi, jsem zpět, nikde tam, kde jsme byli předtím, jsem nemohl najít klidný místo, tak jsem se prostě aspoň teďka najedl, na chvilku odpočinul po škole a pokračujem tady na Malostranské, kde jste mohli podle mě vidět celkem krásný západ slunce s hradem, no a prostě jsem si tady chvilku počiloval, jak bych to řekl. Tak jo lidi, sice nám tady teďka jezdí motorka, auto, ale mělo by to tady být mnohem víc pohodě než předtím, máme tady ty hlavní informace, které potřebujeme vědět, které jsou nový a úplně super a hnedka si to tady potom za chvilku vyzkoušíme, protože jsem hledal raid, takže jsem ho i našel tady, takže úplně pecka. OK lidi, nový raidy, nový vajíčka a nové shiny, takže jdeme na to hnedka z prvního na raidy, což jsou noví Pokémoni ze čtvrté generace na raidech a je to Bidoof, který už jsme chytli, Bunnery, který už jsme taky chytli, Kriketut, já nevím přesně jak. To jsme chytli dneska a je tam i Shinx, který už může být shiny. Shinx už má shiny, doufám, že to je správně, má už shiny formu, takže hnedka první Pokémon ze čtvrté generace, který už má shiny verzi. Dělej to tak vždycky, když je nějaký nový, jak to bylo s Ghost Typama. No ale prostě hold, ti, co jsou v první generaci, tak můžou stále brečet, co ještě nemají shiny formu, takže jo.
Bohužel je to tak. No nicméně, ale trošičku se tady nad tím ještě potom pozastavíme, ale pokračujeme dál. Tady můžete vidět, jak už je shiny, vypadá moc pěkně, takový zlatý zase. Zlatá a růžová, nejvíc používaný shiny verze. Nevím proč, ale je to tak. OK, a tady lidi, noví regionální pokémoni a tady bohužel pro nás smutná zpráva, protože je to Chatot, Pachirusi a Carnivine, který jsme věděli včera, takže Chatot i Pachirusi jsou Pachirusi, možná to bude. Už se spavnujou, jsou ale bohužel regionálky. A Chatot je, nebo Katot, vůbec nevím, je v jižní hemisféře, severní, jižní, kde je Brazílie, Austrálie, Nový Zéland, Afrika a tam se prej. Není to ještě úplně jistý 100%, ale takhle to lidi nahlašují, že je tam chytají. Potom ta veverička, budeme jí říkat taková veverička, byla dost pěkná, roztomilá v to rávě v tom úvodním videu, kde tam běhala s Pikachuem, tak ta se spavnuje jenom na severu a je to u arktického toho prostě nahoře. Tady píšou i Rusko, já jsem ji teda viděl, že ji ukazovali někde tam u Kanady, Grónska, tak prostě vysoko. Takže jo, ta se dá chytit tam. A pokud chcete vědět, kde je Carnivine, tak ten se právě objevuje kolem Floridy a tam, kde Heracross, vyloženě takovej ten střed Ameriky, spíš jižní, takový střed jižní Amerika, takže jo, tam se objevuje. A pokud už máte nějakýho kamaráda, nebo vy tady tohodle, tak, nebo spíš kamaráda nějakýho, který už se vám pochlul tady s tímhle Pokémonem, tak ho nejspíš nemá legálně, protože zatím je to nahlášený jenom tady na těchto místech, takže tak. OK, a poslední, co tady právě je, tak je Shinx a Riolu. Riolu je v 10 kilometrovkách. Tohle podle mě bude hodně lidí znát, protože Riolu se evolvuje na Lucaria, který ho znám i já, protože nějak extra jsem ho neznal, ale s kamarádem jsme hrávali. Já nevím, jak se přesně jmenuje ta hra, ale byl tam prostě, to je, jak tam fightějí mezi sebou. Ti vždycky si vyberete nějakýho hrdinu prostě z plno her od Nintendo a fightíte proti sobě, nevím, přesně jak se to jmenovalo, ale hrál jsem to s Petrem v Kanadě a Lucario byl hustej. No nicméně, ti to jsou v 10 kilometrovkách, takže já teďka určitě hnedka půjdu si dát ty 5 kilometrovky, co mám do inkubátoru, ať to trošku rychlejš protočíme, ať můžeme třeba nějaký 10 kilometrovky vytočit. Ale co mi přijde divný, tak proč je Shinx na raidech a proč je i v 10 kilometrovkách? Proč není jenom v jednom? Protože kdo by sakra čekal a líhnul a hledají velice na Shinxe, když si na něj může jít na raidu, že jo? A ještě si ho vyraidovat, získat dobrý IVčko, získat shiny formu. Tohle je takový divný. Nicméně, abyste věděli, tak Pokémoni ze 4. generace už mají nový staty, už jsou upraveni tak, jak to chcou potom upravovat do budoucna, ale první až třetí generaci stále Niantic nevypustil tou novou rebalancí, prostě těma novýma statama. Pokémon GO Hub už to měl zveřejněný ty staty, nakonec je vrátil na ty starý, protože Niantic s tím stále ještě nijak nepohnul, takže uvidíme, kdy s tím pohne nebo ne. Já si jdu dávat ty vajíčka do inkubátoru a vyrážíme k jedničkovému level raidu, jinak jo, abyste věděli, co jsem předtím doslovně neříkal, ale je to tam napsaný, jsou jenom na prvních level raidech, takže teďka nás nezajímají žádný jiný raidy. Teďka nás zajímají první raidy a aby tam byli tito pokémoni ze 4. generace. Třeba také Mewtwo, ten je teďka tady všude, ale přijde mi to prostě úplně už ohraný, takový nudný prostě, když je to tady všude. Já jsem na něj byl snad maximálně dvakrát, co jsou teďka venku. Už to není takový hype, no prostě 4. generace na prvních level raidech, to je teďka to hlavní, kde budu dávat raid pasy. Tak jo lidi, jdeme k raidu. OK lidi. Co tam bude? OK. Banery, tak to jsme chytali včera, ale máme ji teďka na raidu, takže aspoň můžeme vyzkoušet, jinak lidi tady na tom gymu, kde momentálně jsem, na Malostranské, The Freedom Lion, tak tady bylo asi 6 modrejch, já jsem si říkal, že to ještě zničím potom, než začne ten raid, ale někdo tady z červených zničil dřív, tam blísinu, tak už potom jsem to prostě na tu poslední chvíli nedělal, ale někdo už tam z těch modrejch měl Torteru, třetí evoluci Turtwiga, což je jako mazec. Takže jako dobrý, musel buď chytat celý večer a nebo i dnešek, úplně lub přes pajnapky, dalo by se to, a nebo tam poslal ty red candy hnedka. No uvidíme, tady je někdo v betlu, já si dám privitku a půjdu sám, nevím kdo, nikoho tady nevím teďka kolem, možná někdo přiletěl zase, a když tam jsou týpci nějací, mají telefony v ruce, čekají u toho, no tak to asi bude ono. Nicméně, já teda půjdu sám.
aby jsme si ukázali. A já teďka vůbec, ale vůbec nevím, co to je za ten. Myslíte, že je normal type? Já vůbec nevím teďka právě. Vůbec netuším. Čekejte, my bychom ji měli mít a já nevím, jestli si to můžeme jako najít. Takže když dáme recent, podle včerejška, tak tady by měla být, že jo? Tak pojď, kde pak seš? Planery. No, ale já tě takhle nemůžu vyhledat. Wow, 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 wow. A já tady přece můžu dát normal, ne? Tak pokud mi to ukáže, tak bude normal type. Já odhaduju, že je normal, já bych ji neodhadoval na nic jiného. Jo, banner je normal type. Takže berte fighting typy, je to jak kdybyste bojovali proti Snorlaxovi, Blissině a dalším. Takže jo, já teďka navíc jsem fightil s tím Machampem. Jedno kolo pro té Blissině a pak jsem věděl, že to prostě dokrmuju a tak, tak jsem se na to vykašlal. Ale musím ho teda oživit, abych s ním mohl jít. Tady ho mám, svýho stovkovýho Machampa. Uvidíme, jestli mu sníží nebo zvýší CPčka potom v tom novém roundupu nebo v tom rebalancu, tak. Tak, pojď. Nážu tam Machampy a jak začne raid, tak se vám ozvu. Tak jo lidi, jdeme na to. Dva Machampové tam jsou nachystaní a myslím, že by to mělo úplně v klidu stačit. Doufám, přece jenom je to první level raid. No, tak uvidíme. Jinak lidi, tady jezdí tramvaje, auta, jestli je trošku rozruch, tak se omlouvám a jdem na to. Vidíte, že tady mám, jsem měl třeba teďka, já z toho natáčení prostě mám vždycky zpomalený ten čas, takže tady jsem třeba těch 6-7 sekund ztratil. Ale když to používáme u ostatních videí, kde právě se snažím porážet ty trojkový level raidy, tak kde jsme měli Alakazama právě, tak tam používám ten trik a mám tam třeba o 2 sekundy míň. Tak to bylo hodně rychlý, to byla rychlovka, jak jsem měl, když jsem to dořekl, tak Valery byla mrtvá, nebo mrtvá. Položená v gymu prostě, zničená. Tak jo. 2 goldenky, 1 rare candy, to je celkem fajn, odměna za první level raid, to je celkem fajn. Tak jo, a teďka teda snad ji chytnem, snad ji chytnem. Pojď, 12 pokebalů, nemáme 2 z toho, že to nemáme obsazený naší barvou, ale to nevadí, mělo by to být v klidu, doufejme. 702, to je podle mě dost víc než to, co jsme chytali předtím. Dáme ti goldenku, ať se pořádně najíš hnedka. Loop, nugget točenej, to by mělo padnout hnedka na poprvé. 1, 2 a 3, yes, je to tam, paráda, takže to máme. Super, super, banery chycená, paráda. Best of defense, impressive. IVčko, nic extra, ale máme snad prvního best of Pokémona ze 4. generace. Já nevím o tom, že bych tam měl nějakýho best of z těch, co jsem chytal včera a dneska. Asi ne. No nicméně lidi, já pokračuju dál, jedu směrem na Chodov, takže uvidíme, co nás po cestě potká, kde se potkáme my spolu, ale určitě ještě dneska něco vymyslíme. Tak jdem na to. OK lidi, tak já už jsem dojel na Chodov. Teďka tady ale trošičku něco jiného, jsem tady s Martinem. Čus. Čau lidi. Jdeme vyměňovat kartičky do toho alba, už jsme se konečně po dlouhé době sešli, tak jdem vyměnit ty, co mám, ty, co teda co chybí mu, ty, co chybí mě, aspoň nějaký přibydou. No a potom ještě vyrazím ven a půjdem, ale co jsem koukal, tak bohužel tady žádnej raid prvního levelu není, tak uvidíme, no potom prostě půjdu po cestě domů a snad ještě něco chytnem, tak mi nevyměňovat a pak se vám ozvu. OK lidi, my jsme teďka ještě na rychlovku sjeli, protože je tady Evolve Bannery, wow. Lopr, viděli jste to? Tak to je mazec. Sice není tak vysoká, je menší než tu, co jsme chytali na raidu, to je ta evoluce, kterou jsme chytali na raidu. A tak jsme proto sjeli, protože jsme to viděli v nearby a ukazovalo se nám to úplně na největší dálku, co to snad šlo. Takže, tyjo, teď přemýšlím. Zkusíme Silver Pineapku, tu jsme spolu nikdy nepoužívali, tu jsem použil snad jednou úplně omylem. Dáme prostě Silver Pineapku, proč ne? Nevím ani, jestli se teďka dají získat stále z nějakého úkolu nebo ne. Jsou strašně vzácný, podle mě už by to jako mohlo padat třeba aspoň za raidy nebo něco. Yes, je to tam na poprvé. Větší šance tady na té Silver Pineapce, právě pokud se teďka nepomáte. Máte Double Candy, to se kdo si ptal, jak to funguje. A myslím, že to má stejnou hodnotu jako klasická Raspberryka na to, abyste ji líp chytli. Není to jako Goldenka, takže jo. Máme 10 candy a zápis do Pokédexu, takže dneska zapisujeme ještě jednoho Pokémona. Takže pecka, tyjo, jsem ani nevěděl, že budeme dneska zapisovat. Really strong attack, impressive, to se celkem dá, to se celkem dá. Já až chytnu nějakýho konečně best of Pokémona, tak bychom mohli třeba evolovat, no, tak uvidíme. Zatím máme fakt, jak říkám, jenom tu jednu z toho raidu. Tak koukneme, jestli ještě něco tady, tady byl ještě Vingul, já jsem ho naklikával, jestli je shiny nebo ne. A tady už není teďka nic, co bychom chtěli. Hele, ty krásu. Dobrý. Zinu.
OK, nicméně my pokračujeme dál, uvidíme se. Už se už na koleji lidi, asi až na koleji. Čo už je tma a já vám to ještě dneska chci sestříhat. OK lidi, tak už jsem zpátky na koleji po dnešku venku, že zase tma. Prostě to úplně ubíhá teďka, když pro vás natáčím to video. Teďka včera, dneska prostě já vyjdu z té školy, natáčím a najednou večer. No nicméně, teďka ještě po cestě, díky moc Martine, že jsi mě odvezl, hodil mě na kolej a ještě teďka po cestě, co jsem šel, tak jsem normálně chytl prvního Wild Best of Pokémona a dívejte na něj, Piplup je tady, koukejte na to. Best of HP Defense, no nebaudy, takže klidně to může být 98, klidně to taky může být mnohem nižší a tak, když uvidíme, jaký to bude, ale super. První best of, jak zamával těma, ještě jednou. OK lidi, to by teda pro dnešek bylo úplně všechno z tohohle videa, já mám fakt radost, že už jsou na raidech. Snad zítra třeba potkám nějaký jiný první level raidy, kde jsme si mohli zkusit ty Pokémony, které jsou shiny, teda vlastně jenom jeden, který má dokonce dvě evoluce, tak uvidíme. A potom samozřejmě vychodím snad ty 5 kilometrovky, co jsem dal do inkubátoru, dal jsem myslím 3 nebo 4 do inkubátoru, ať to trošku rychleji protočíme, třeba vytočíme nějakou novou 10 kilometrovku, aby jsme potom mohli otevírat 10 kilometrovky, kde už může být nová generace, takže to si myslím, že bylo úplně super. OK, určitě k té novince, které jsem dneska říkal, tak určitě máte dole v popisku videa. Máte tam i odkaz na mikiny a trička týmový, kde si stále můžete dát ty přezdívky na záda, takže to využijte, je tam i sleva. A jo, máte tam Facebook, Instagram a samozřejmě budu moc rád, že tam budete sledovat. A když na tohle nový video dáte like, pokud se vám líbilo, a samozřejmě si zaklikněte i subscribe, pokud nemáte, a zaklikněte si ten zvoneček, který vám vždycky dá upozornění, když právě vyjde nový video. Tak lidi, pro dnešek to teda bude všechno. Snad se vám video líbilo a uvidíme se někdy příště. Ať se vám daří, dejte mi do komentářů vědět, jestli už máte novýho shiny nebo jaký nový Pokémony máte, jestli už máte nějakou evoluci třeba Torteru, co jsem dneska viděl, což byl úlet a uvidíme se příště. Mějte se hezky a čau čau.